Ahoj, já jsem Stik a vítám tě u dalšího videa. Kontrolní otázka. Jaký jste měli štědrý den? My s bráchou jsme spali docela dlouho. Ani nevím, v kolik jsme vstávali, Mates? Dneska. Včera, na štědrý den. Nevím, já jsem vstával o 8:30, tak... Už? No. Ty vole. A já jsem spal díl, viď? Já jsem vstal tak... Schrápal do posrání. Já jsem vstal tak v 11. Pro někoho to možná je brzo, pro mě to není moc brzo, docela dlouho, právě naopak. Jelikož jsem zvyklý něco takhle přes den dělat, takže jsem takový ten typ, co buď to furt natáčí videa, nebo prostě se věnuje vám fanouškům, takže pro mě je takový divný spát až do 11. do dopoledne. Každopádně začátek štědrýho dne byl takový obyčejný, nudný. Stromeček jsme měli nazdobený, takže vlastně jsme spíš byli jakoby u kompu a babičky jsme se byli podívat. Já jsem odpojil na ask. Do půlnoci do štědrýho dne jsem asi 3 hodiny v kuse odpojil na ask a mohl jsem zodpovědět tak 600-700 otázek. To bylo neskutečný. K večeru, když bylo tak 11 večer, jako z 23. na 24. Když bylo tak 11 večer, tak už se to tam tak nějak sesumírovalo to těch 5-6 lidí a už jsme se tam spíš jako bavili, než aby jsme tam dávali furt nějaký otázky na ten ask. Takže to bylo pohodový. No a každopádně vrátíme se ke štědrýmu dní. Večeřili jsme, myslím, tak nějak v 17:30. Ne, v kolik večeříte vy takhle na štědrý večer. No a pak co? Pak byly dárečky. Byla to spíš taková klasika, jako nějaký ty kosmetický výrobky ve stylu prostě sprcháčů, vůňovek a deodorantů, prostě takový ty klasiky, pak nějaký oblečení, byly tam nějaký trička, nějaký mikiny, nějaký ponožky, dostal jsem holící strojek, spíš zastřihávač, protože já nemám rád takový ten manuální, který to vyholí úplně do hladka, protože nevím, mně se osobně na mě víc líbí strniště a myslím si, že je to lepší, takže já mám radši to, když tam mám aspoň trošku ty fousy. I když vy mi do komentářů píšete furt stejku, holce. Ne, já se nechci oholit, mně se to takhle líbí. Dostal jsem epický deštník. Já jsem si totiž hrozně přál deštník, nějaký fakt jako takový, ne ten vysouvací, ale prostě takový ten dlouhý deštník, jak se o něj klidně můžeš trošku opřít. A přišlo mě to cool, že jsem dostal takový pěkný černý deštník, za který jsem rád. Nějaký knížky, ty jsem dostal dvě knížky. Jedna byla o vtipech o blondýnkách a druhá knížka byla... Kurva deštník! A druhá knížka byla o tom, co lidi ve světě jedí. To je strašný. Tyhle, tam je takových věcí a pěkně nechutných, takže vám to radši ani ukazovat nechci. To ty točíš furt s tím deštíkem. Třeba ovčí varlata. Ano. Jsme měli k snídani. Ovčí varlata. Jinak bracha ode mě dostal k Vánocům takový Marshall sluchátka, takový pěkný, co na ně říkáš. Pojď asi blíže ukázat, tady to není moc vidět, protože musí se vypojit, vole. To je hodnej bráška. Vole, co to tvoje sluchátka, ty se takhle znehodnocuješ. Ne, právě, že dávám tomu ještě větší hodnotu, no, to je ještě já celebrita v nose, ne? Vole. Nechám si ten hlub za rám, vole. Po všech těch dárečkách, které jsme dostali a dali, by the way, mámce jsem dal nějaký stříbrný náhrdelník, pravý stříbrný a tátek jsem dal nějaký oblečení, protože on vždycky k Vánocům chce oblečení, anebo deodoranty, takže mu dávám tyhle ty věci. Přijde mi divný dávat k Vánocům flašku nebo něco takového, je to takový, já nevím, nějak se mi to tolik nelíbí, dávat rodičům k Vánocům alkohol. Je to zvláštní, ale tak každý to má jinak. No pak jsem si chvíli volal s přítelkyní a s kamošima jsme se pak rozhodli, že půjdeme do nějaký hospody, aby jsme si tam ještě popřáli, trošku popili, popovídali a pak šli domů. Takže asi o 8:30 večer jsem se rozhodl, že prostě výjdu, jelikož bydlím v lese, byla tma a já chodím pěšky, tak jsem prostě šel ty 2 kiláky pěšky, co chodím, jenže začalo pršet a já jsem si sebou nevzal deštník, takže v půlce cesty lil jak kráva, tak jsem byl úplně celý mokrý. My jsme srasli na náměstí v Bohdanči, na Instagramu je fotka vánočního stromečku a pak jsme se rozhodli, že půjdeme teda do nějakého hospody. Byl tam jeden bar a ten nebyl narvaný, ale byl všechno rezervovaný, takže tam jsme nešli a byly v tu dobu otevřený jenom 2 hospody. My jsme lázeňské město, který má 14 hospod. Byly otevřený 2, takže si asi dovedete představit, jak to tam vypadalo. Každopádně řekli jsme si, že to zkusíme, tak jsme tam šli a bylo tam prázdno. Takže pecka, sedli jsme se tam k celému volnému stolu, bylo nás tam asi 6. Dave, Martin, já, Filip. Kocanda, Zbyněk. 7. 17 tam bylo. Hady, taky jsme si dali pivo. Sviany. Pokus byl. Pokecali jsme, byli tam i další známí a kamarádi, takže jsme si prostě popovídali se všema. Pak se tam objevil i brácha, ale ten tam byl se svojí partou a byl opatrovejš, protože to je patrová hospoda. Půlnoční nebyla, takže jsme se rozhodli, že prostě půjdeme domů, takže nějak o půlnoci jsem se vydal strastiplnou cestou domů. Půlce cesty přestalo pršet, takže už bylo konečně sucho. Dorazil jsem domů, chvilku jsem byl na počítači a pak jsem šel spát asi ve 2 ráno. Ve 3 ráno mě tenhle ten zbudil, když přišel domů. Takže to byl takový můj štědrý večer, myslím si, že
byl to takový jeden z těch klasických štědrých večerů. Prostě byli jsme s rodinou, byli jsme s kamarádama, dali jsme si nějaký dárky, byl jsem i s váma fanouškama v kontaktu, takže si myslím, že to byla pohodička. Všem vám strašně moc děkuju za to, jak jste mi popřáli, jak na Facebooku, tak na Asku k Vánocům. Děkuju moc, taky si užijte Vánoce, doufám, že se vám líbil štědrý večer, štědrý den a zbytek prázdnin bude taky super. Jinak teď přemýšlím, jak vůbec dělat ty videa, protože chtěl bych mít pravidelný pořad jako dotykáč a vajny, plus do toho vždycky jednout nějaký ten vlog v tom týdnu, ale tři videa, já nevím, mě tři videa přijdou málo. Dřív jsem točil dvě videa týdně a přišlo mi to strašně moc, že to nebudete stíhat, teď točím možná tak 4-5 a teď si točit po novém roce tři videa, dávat si na nich hodně záležet, ale tři videa, ale přijde mi to málo. A nevím, jestli bych zvládnul 4 videa týdně. Můžu to zkusit, plus bych chtěl zkusit let's play, ale ne prostě zapnout kameru, mluvit a pak vypnout kameru. Chtěl bych to mít fakt hodně epicky udělaný. Za prvý hodně vtipný, za druhý, jeli já jsem strašný srap na hry. Já se fakt strašně bojím. Pokud znáte nějakého youtubera, co hraje hororovky a bojí se, já se bojím pětkrát víc. Já se bojím už, když ten let's play vidím. A teď kdybych to měl hrát, abych se posral. Proto to chci hodně stříhat, aby to bylo epický. Takže možná to bych přidal jako čtvrtý videjko, uvidíme, nebo budu stíhat dva vlogy, záleží, jak to bude. Takže mi napište, jak jste si využili váš štědrý den. Uvidíme se třeba u dalšího videa. Možná z tohohle takového videa uděláme nějaký formát, kdo ví. Samozřejmě tomuhle videu můžeš dát třeba like, nebo ho sdílet, pokud se ti líbilo, nebo mi dát třeba odběr. A ten like bys mohl dát, pokud se ti to líbilo. A pokud bys chtěl další takovýhle kecací videjka. Ahoj.